Máš ty loudile. A jo, chlebiček ti nejede, viď? Ty si myslíš, že já budu baštit chleba a ty salám. To ses moc zmejlil, kamaráde. Kdybys měl hlad, žral bys i chleba. Ale huba ti jde šejdrem, víš? Jseš zmrsanej, to je to, zmrsanej. A když dělou takový věci ve fabrice člověče a ty nevíš, co bys do ty svý rozmazlený huby strčil. No, moc na mě nekoukej. Hele, tady máš, ale už naposledy, opravdu. A už ne, to pak je to. A je. Dobrý den, Vinčuju. Dobrý den, Tomáš, dobrý den. Kde jsi dolaz? Čekám už na vás. Včera na vás čekal celý den až do večera. Přišel pozdě telegram. Co se tady vůbec děje? Ale kolem fabriky nám obejduje takový vlezlej cizí chlápek. No, to se s tím neumíte sám vypořádat. No, vypořádat. Mluvím, no, ale soudruh inženýr vás volal, abyste byl přitom, kdyby nám náhodou o něco víc ujela ruka. Vám už se zdalo, že mám moc dlouho dovolenou, co? No. Co je to? Kdo to sežral? Co je to? Tak kamaráde, abys věděl, mezi náma dvěma je konec. Tak, tak. A zítra tě nechám doma. Pamatuj si to. Tohle nejde. Já teď chleba, viď? Hele, kdo krade, ten nemůže hlídat a basta fidli. Zdrav. Tak co se stalo? Maler. Jaký maler? Víte něco o smlouvě se švýcarskou firmou Pressmaschinen? No, tak já vím, že jsme od nich koupili 3 slévarenské stroje. A o dodávkách litiny nevíte nic? Ne. Já jsem si to myslel. Co je s tou firmou? Jejich zástupce přijel urgovat smlouvu. Krucifix, jakou smlouvu? No právě tu, o které nevíte. Doktor Peterka honil její platnost po Praze. Kde je Peterka? Čeká na vás vedle. Dobrý den, se. Zdrav. Tuhle smlouvu vidím poprvně v životě. Oddělení zahraničního exportu na ministerstvu taky o ničem neví. No tak pak je to falzifik. Bohužel není, soudružiteli. Jak to? To je bohužel takový zamotaný případ. No, zkrátka, doktor Mráček se svým společníkem, než odjel za hranice, sepsal se Švýcary tuhle smlouvu. Bohužel, soudružiteli, je to tak. A podle ní jim máme 5 let dodávat tunové bloky z naší litiny. Vyvážet úzkoprofilový materiál. Ale přece za nás nemůžou uzavírat smlouvu 2 emigranti. V době uzavření kontraktu byli československými státními občany. Konzultoval jste smlouvu s právníkem na generálním ředitelství? Já jsem byl i na ministerstvu. Smlouva je platná. Když ji nezačneme plnit, tak budeme platit penále. Vy už je tam generální ředitel? Technický ředitel neví o smlouvě nic. Ale někdo přece o ní na generálním ředitelství musí vědět, ne? Podle předpisu smí se zahraničním partnerem jednat pouze naše zahraniční společnost, a to v přítomnosti další osoby. Podvodníci se zpravidla předpisů nedrží. Společník doktora Mráčka pracoval v zahraničním obchodě, tedy přímo u pramene. Počkejte. Přece každou smlouvu musí mít obě strany. To znamená firma Pressmaschinen i my. A když u nás o té smlouvě nikdo nic neví, tak asi bude neplatná, ne? Já jsem její kopii našel. Kde? V hutní společnosti pro export a import hutnických výrobků. A má smlouva všechny potřebné náležitosti a souhlasy? I našeho generálního ředitelství? Podívejte se, ona, jaksi z hlediska zahraničního obchodu, ta smlouva není tak nesmyslná, soudruží. Tedy plno podniku tímhle způsobem nakupuje ze zahraničí stroje.
Za dovoz hned sjednají vývoz svých výrobků, že? Ale ne za takovýhle podmínek, aby místo práce vyváželi materiál. To mohlo uniknout. No, ti dva o tom asi moc nemluvili, že? Co tomu říká bývalý ředitel Draxler? No, nemluvil jsem s ním. Bez vašeho souhlasu jsem nechtěl. Já bych to taky nedoporučoval, soudruhu řídili. Počkejte. Podívejte se, tímhle případem se bude zabývat určitě bezpečnost. Myslíte, že... No tak zahraniční smlouvy se zpravidla bez ředitele neuzavírají. Když jsem přebíral funkci, já jsem měl ze všeho nejdřív probrat všechny zahraniční kontakty Radiany. To byla školácká chyba. To bylo spíš povinností Draxlera, aby všecko řádně předal. Bylo. Ale taky na to mohl zapomenout. Vy myslíte úmyslně? Ale co já vím? No ale počkejte. Ať byl Draxler, jaký byl, úmyslně by svou fabriku nikdy nepoškodil. A vy mi teda navrhujete, abych Draxlerovi zavolal? Víte, co to bude znamenat? Já neznám jiné východisko. Haló, Draxlerová. Ano, je doma, hned ho zavolám. Co je, kde je to? Hájek. Hájek. Draxler. Odkud voláš? Já za tebou hned přijedu. Stalo. Hájek objevil nějakou starou smlouvu. A co je ti do toho? Co se o to zase staráš? Jsi ředitelem Radiany, ty nebo Hájek? Proč tě pořád otravuje? Třásl se na ředitelskou židli, tak ať pozná její slasti. Příště řeknu, že nejsi doma. Kam zas jdeš? Musím do továrny. No to tě nesmí ani napadnout. Ať mu dělá chůvu někdo jiný. Ne, já musím do továrny. Když mu to neřekneš ty, tak mu to řeknu já. Nikam nevolej! Proč? Protože by mě taky mohli zavřít. A ty si myslíš, že já v tom mám prsty, co? Ale to jsem přece neřekl. Ale všichni si to budou myslet. Každý spojí dodávku strojů s touhletou smlouvou. Prosím, ano, já jsem o dodávce strojů věděl, ale na takovouhle lumpárnu bych nikdy nepřistoupil. Dovolíš? Samozřejmě. Prohlížel jsi někdy tenhle šanon? Ano, tam jsou jenom smlouvy na dodávku strojů. Ano, všim si, že jsem tam zakládal všechny kopie smluv i na jednorázové dodávky. Prosím vás, neberete to na sebe. Já jsem jenom neměl lepší nápad, než vás zavolat. Já vím. Já vím a jsem ti taky za to vděčný. Krucifix, já bych se nejradši neviděl. Já to tušil, že Mráček jen tak pro nic za nic neutek za hranice. A ten jeho příteliček z toho zahraničního importu taky. Uličník. Kdo ví, co tam za mýma zádama všecko sjednali. A co teď budeš dělat? Co mi radíte? Mám si zítra promluvit s tím Švýcarem? A bylo by to taktické? Asi ne. Poslyšte, co mu říct, že smlouvu nebudeme plnit? Že radši zaplatíme penále, jak by asi reagoval? Jaké pak penále? Smlouvu uzavřeli dva emigranti a my s tím nemáme nic společného. A kdyby vám řekl, že o tom vím, tak mě hned zavolejte a mu to přijdu vysvětlit. My ho nesmíme poplašit. Musíme se od něho dovědět jejich stanovisko, kdybychom chtěli od smlouvy odstoupit. Ten už kouká, aby měl první bloky litiny na cestě. To by se mu hodilo. Možná, že si to rozmyslel a už se neobjeví.
Ta jeho návštěva u nás mohla být jenom průzkum a když vidí, že o smlouvě nic nevíme, tak třeba ustoupí. To by bylo to nejlepší, co by se mohlo stát. Ano. Už je tady soudruhu řediteli. Zavolejte tlumočnici. Jo, jo. Jak je vidět, tak to s tou smlouvou myslí vážně. Der Vertrag ist rechtlich einwandfrei, Herr Direktor. Smlouva je právně v naprostém pořádku, pane řediteli. Ale ve skutečnosti uzavřeli dva emigranti. Aber in Wirklichkeit haben sie zwei Emigranten abgeschlossen. Těsně před svým nezákonným opuštěním republiky. Unmittelbar bevor sie gesetzwidrig unsere Republik verließen. Erstens wusste das meine Firma nicht. Zaprvé to naše firma nevěděla. Und zweitens sind für die Gültigkeit der Verträge die Stempel ihres Unternehmens ausschlaggebend. A za druhé pro platnost smlouvy jsou důležitá razítka toho podniku. O sepsání smlouvy jsem nevěděl ani já, ani bývalý ředitel Draxler. Über den Abschluss des Vertrages wusste weder ich etwas noch Herr Draxler. Tut mir sehr leid, Herr Direktor. Aber jede firma bürgt für ihre Angestellten. Ale každá firma ručí za své zaměstnance. Und auch für alle Abkommen, die sie in ihrem Namen unterschreiben. A také za všechno, co její jménem podepisují. Prosím vás, řekněte panu Tonelimu, že v žádném případě nebudu moct smlouvu plnit. Herr Direktor kann keinesfalls diesen Vertrag erfüllen. Das wäre sehr schlimm, Herr Direktor. To bylo velice zlé, pane řediteli. Meine Firma rechnet mit den Blocks. Moje firma s bloky počítá. Auch wir müssen unsere Pflichten gegenüber den Kunden erfüllen. Také my musíme své závazky vůči našim zákazníkům splnit. Dovolte mi otázku, pane Tonali. Eine Frage? Uzavřela by vaše firma podobnou smlouvu na vývoz? Würde Ihre Firma einen ähnlichen Vertrag abschließen? Wir sind keine Hüttengesellschaft. My nejsme hutní společnost. Ale my taky ne. Wir auch nicht. Ich verstehe Sie, Herr Direktor. Já vám rozumím, pane řediteli. Zugegeben, dass dieser Business für Sie nicht geradezu vorteilhaft ist. Připouštím, že tento obchod pro vás není nejvýhodnější. Aber wir mussten eine Menge Geld dafür bezahlen. Ale my jsme za to museli zaplatit spoustu peněz. Jak zaplatit? Wie bezahlen? Für die Vermittlung. Za zprostředkování. Ich kann Ihnen auch die Bestätigungen zeigen. Mohu vám ukázat stvrzenky. Buďte tak laskav. Bitte schön. Da ist die Provision für die Lieferung unserer Maschinen. Stvrzenka za provizi za dodání strojů. Und hier für die Anfertigung des Vertrags. A za vyhotovení smlouvy. Čí je to podpis? Wessen Unterschrift ist das bitte? Malik. Václav Malik. Bývalý zaměstnanec zahraničního obchodu, který emigroval současně s doktorem Mráčkem. Já mi doktor Mráček emigrierte. Sie müssen doch einsehen, Herr Direktor, dass meine Firma keine Schuld daran trägt. Musíte uznat, že moje firma na tom nenese žádnou vinu. Für uns ist das ein regelrecht abgeschlossenes Geschäft. Pro nás je to uzavřený obchod. Für welches wir im Vorhinein bezahlt hatten. Za který jsme předem zaplatili. Ale ne naší republice, pane Tonali. Aber nicht unserer Republik, Herr Tonali. To má na této nekorektní smlouvě jenom prodělat. Die soll nur draufzahlen. Tut mir sehr leid, Herr Direktor. Je mi líto. Meine Firma muss auf dem Vertrag bestehen. Moje firma musí na té smlouvě trvat. Tak co? No, je to špatný. Trvá na smlouvě. Aha. A přiznal se, že se mnou vůbec nejednal? On snad nejednal ani s doktorem Mráčkem. Všechno spunktoval ten mizera ze zahraničního obchodu. A s Mráčkem se rozdělili o pěkný balík švýcarských franků. Takže tu litinu jim dodávat musíme. Pokud se ve smlouvě nenajde nějaká skulinka, tak ano. Ve smlouvě je zbytečné hledat nějaké skuliny. Ta je v pořádku. No. Tak tohle sami nevyřešíme. Pyžamo, Karle.
Nepotřebuju. A v čem budeš spát? Co pak si myslíš, že se dostanu do postele? Musím udělat Trnavu, Košice a Vratislavu. Ty nemáš rozum. Ještě usneš za volantem a nabouráš se. Ale něco přece vydržím, ne? A proč takovou dálku nejede Hájek? Hájek jede na druhý konec republiky a Šindelář dělá Moravu, no. A prosím tě, proč se do toho pleteš? Vždyť se tě to vůbec netýká. Jak to netýká? Prokázalo se přece, že Mráček všechno upek za tvými zády. Ale teď nejde o to, kdo to zavinil, jestli generální ředitelství, nebo já, nebo ten Moula, co dal na tu smlouvu razítko přece. Tak o co ti vlastně jde? Já jsem doporučil našemu družstvu, aby investovalo peníze do rekonstrukce té slevárny v Radiáně, že za to dostaneme radiátory, no. A to mám teďka říct, odpusťte, soudruzi, já jsem sadil na špatného koně. Kdyby mě někdo scháněl, nevíte, kde jsem, jasně? Jo, spolehněte se. A kdyby něco, tak vás zavoláme dál opisem na té adresy, co jste mě dal. Dobře. Jo, a ty nocnahy ve zdejším hotelu zajistíme. Jo. Na shledanou. Tak zlomte vás. Vy taky. Jo, dějou se věci a teď to leží, kamaráde, všecko na nás dvou. Jo, tak hleď, od teďka žádný courání po fabrice a bude se mohutně hlídat. Imrvére, rozumíš? Ředitel Hájek. Ať jde dál. Já myslel, že seš na dovolený, buď vítám. No, byl jsem celý tři dny, pak mě přišel telegram. Aha, tvoje chyba. Když jedeš na dovolenou, musíš vždycky nahlásit pouze směr, třeba Šumava. Já už příště budu chytřejší. Tak povídej, proč jsi přijel? Potřebuješ něco? Potřebuju. Pomoc. A s drátem jsem na tom jen tak. Mně nejde o drát. Ale ty máš na importu nárokovaný hydraulický lisvy. Jo, tak ten ti nedám, kamaráde. 3 roky škemrám na generálním ředitelství o divizi a konečně příští měsíce má podepsat kontrakt. Já vím. Se švýcarskou firmou Press Machine. No, tak informovaný seš perfektně, ale listy nedám. Nutně ho potřebuji. Ale já po tobě žádný list nechci. Nepřijel bys v pátek k nám do Radiany? Co tam pořádáš? Takový malý sezení. Moc nutně bych tě tam potřeboval. Jinak se dostanu na 5 let do téměř bezvýchodné situace. Jiřinko! Jiřinko! Prosím. Uvažte nám 2 kávy. Ano. Tak povídej. Tak říkáš, že do Trnavy jezdit nemusí. To by byla zbytočná cesta naozaj. Ja sa s riaditeľom Karosmaltu dohovorím ešte dnes večer. Keď generálny riaditeľ informoval mňa, iste informoval aj jeho. Nám na tom jednání strašne záleží. Spoľahni sa. Ďakujem ti moc krát. Buď zdrav. Co je s tebou? Já jsem tě včera hledal. Viktore. Tatínka včera odvezli do nemocnice. Paní doktorko, prosím vás, je to s tatínkem vážné? Podívejte se, váš otec není žádný mladík. Řekněte mi pravdu. Ten nález na plících je velmi vážný. A přežije to? To vám v tuto chvíli nemůžu říct. Mám zatím k dispozici pouze orientační vyšetření. A operace? Promluvte si raději s panem primářem. A můžeme ho aspoň vidět? Teď spí, teď k němu nemůžete. Přijďte zítra. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.
Dobrý den, soudruhu řediteli. Zasedačka je v prvním patře v čísle 25 a dnes se zapisovat nemusíte. Haben Sie die Gültigkeit des Vertrags prüfen lassen, Herr Direktor? Ověřil jste si správnost smlouvy? Ano, ověřil. Ja? Also ist sie rechtlich in Ordnung. Takže je právně v pořádku. Právně ano. Rechtlich ja. Es freut mich, dass sich die ursprünglichen Meinungsverschiedenheiten geklärt haben. Těší mě, že se prvotní rozpory vyjasnily. Tak ty se bohužel nevyjasnily. Die haben sich überhaupt nicht geklärt. Wie soll ich das verstehen? Sie sagten doch, der Vertrag sei rechtlich vollkommen perfekt. Přece jste řekl, že smlouva je naprosto v pořádku. Právně ano. Rechtlich ja. Ale myslím si, že není docela korektní. Aber ich glaube, dass er nicht ganz korrekt ist. Das meinen Sie doch nicht im Ernst. To přece nemyslíte vážně. Já dám panu Tonalimu jiný návrh. My budeme plnit smlouvu tím, že vám budeme dodávat malé odlitky ve váze tak okolo 3 kg. Wir werden den Vertrag erfüllen mit kleinen Abgüssen so in 3 kg Größe. Für kleine Arbeiten haben wir unsere Gießerei. Pro malé práce máme naši slévárnu. Außerdem wäre so ein Vertrag für uns nicht genügend effektiv. Mimo to by taková smlouva nebyla pro nás dostatečně efektivní. A pro nás má být efektivní dodávat vám několika tunové bloky. Und für uns soll es effektiv sein, tonnenschwere Blocks zu liefern? Aber Sie waren doch einverstanden. Ale vy jste přece souhlasil? Oni s tím souhlasili, já ne. Die Herren waren einverstanden, nicht Herr Direktor. Dobře. Bitte. Tak jiný návrh. Einen anderen Vorschlag. Ustupme od smlouvy pro její nekorektnost. Wir lassen den Vertrag fallen wegen der Unkorrektheit. Das ist ausgeschlossen. To je vyloučeno. Bei uns herrschen im Geschäft harte Gesetze und die muss auch ich respektieren. U nás vládnou v obchodě tvrdé zákony, které já musím respektovat. Snažím se vás pochopit. Ich bemühe mich, Sie zu verstehen. Danke. Kann ich das Protokoll unserer heutigen Unterhandlung haben? Můžu dostat zápis dnešní rozhovor? Ano, samozřejmě, hned zavolám písařku. Nechtěl byste si zatím promluvit s některými vašimi obchodními partnery? Möchten Sie nicht mit einigen Geschäftspartnern sprechen? Já jsem informoval o vaší návštěvě a velice rádi by se s vámi seznámil. Ich habe Sie informiert über Ihren Besuch und Sie möchten Sie sehr gerne kennenlernen. Bitte schön. Prosím, pojďte se mnou. Soudru, si dovolte, abych vám představil zástupce švýcarské firmy Pressmaschinen, pana Tonaliho. Ředitel Hradeckých spojených drátoven, inženýr Hromádka. Jsem rád, že vás poznávám, pane Tonali. Příští měsíc máme s vaší firmou podepsat kontrakt na dodání hydraulického lisu. Doktor Král, ředitel ústředních sléváren v Turčanech. Těší mě, pan Tonali. Freut mich. Ihnen sollen wir eine ganze Gießstraße liefern, nicht? Vám máme dodat celou slévárenskou lánku, že? Ja. Ale kontrakt jsme ještě nepodpísali. Aber den Vertrag haben wir noch nicht unterzeichnet. Inženýr Petrolík, ředitel Brounských železáren a vedle něho ředitel Moravských oceláren. Direktor der Stahlwerke in Mähren. Musím vám říct, pane Tonali, že tu válcovací stolici, kterou jste nám loni dodali, si naši válcíři nemohou vynachválit. Dass unsere Arbeiter den Walztisch, den sie uns voriges Jahr geliefert haben, gar nicht genug loben können. Danke. Das ist das beste Zeugnis für meine Firma. My uvažujeme o vašich bucharech. Wir denken an ihre Maschinen. Už jste některý prodali v Československu? Haben Sie schon in der Tschechoslowakei einen verkauft? Tja, wir sind mit einem Betrieb in Unterhandlung. My jednáme s jedním podnikem. A to je s námi. Das sind wir. Já se jmenuji Vlášek, ředitel Moravských oceláren. Mein Name ist Vlášek, Direktor der Mährischen Stahlwerke. Freut mich. Ich habe eine Menge neue Prospekte mit. Mám spoustu nových prospektů sebou. Es gelang uns, die automatische Regulierung der Hebeanlage einzuführen. Podařilo se nám zařídit automatickou regulaci zdvihu. Inženýr Zavázal, kandidát věd, ředitel výzkumného ústavu tvářecích strojů. Und Direktor für Formmaschinen.
Wir kennen uns schon, nicht wahr? Jste do zahraničního importu. Aus dem Außenhandels ist Import. A ředitel je Kučera a šťastný. Kučera und šťastný. Angenehm. Takže můžete jednat přímo se zákazníky. Sie können also direkt mit den Abnehmern verhandeln. Sie haben mich angenehm überrascht, Herr Direktor. Příjemně jste mě překvapil. Ich habe nur selten Gelegenheit, mit dem Abnehmer direkt zu verhandeln. Mám jenom málo kdy příležitost se zákazníky jednat přímo. Nebývá to u nás zvykem, ale využili jsme vaší návštěvy. Prosím, posaďte se. Es ist nicht üblich bei uns, aber wir haben Ihre Anwesenheit ausgenutzt. Dankeschön. Also, womit beginnen wir, meine Herren? Takže s čím začneme, pánové? Ich würde die Maschinenhammer vorschlagen. Já bych navrhoval z Buchary. Jak jste se dohodli? Pan Tonelli trvá na smlouvě. Herr Tonelli besteht auf dem Vertrag. Aber meine Herren, es handelt sich doch um Lieferung von Maschinen. Ale pánové, přece se jedná o dodání strojů. Und Sie sagten doch selbst, Sie seien mit unseren Erzeugnissen a zufrieden. A sami jste řekli, že jste s našimi stroji spokojeni. Kvalita strojů není všechno, pane Tonelli. Jak jistě sám víte, v obchodě hraje velkou roli důvěra zákazníka k dodavateli. Která je založená aj na korektnosti. Taká linka je viac milionová investícia, pán Tonelli. Já se nazdávám, že podpísanie kontraktu bude třeba o nějaký čas odložit. Ich befürchte, dass die Unterzeichnung des Kontrakts man um einige Zeit verschieben muss. Verschieben? Odložit? Také já navrhnu zahraničnímu importu, aby odložil dodávku hydraulického lisu. Ich werde auch dem Außenhandelsimport vorschlagen, dass sie die Lieferung der hydraulischen Presse verschieben. Aber wir waren doch schon einig. Ale my jsme přece se už dohodli. Já ty slíbené Buchary také odkládám. Ich warte mit den Maschinenhämmern auch. Sie meinen, meine Herren? Domníváte se, pánové? Unser Vertrag mit der Radiana. Naše smlouva s Radianou. Der unter außergewöhnlichen Umständen unterzeichnet wurde, sei. Která byla sepsána za neobvyklých okolností, je. Nekorektní. Unkorrekt. Wenn ich Sie richtig verstanden habe. Jestliže jsem vám dobře rozuměl. Meinen Sie? Domníváte se? Dass wir vom Vertrag Abstand nehmen sollten. Že máme od smlouvy odstoupit. Přesně tak. Genau. Sobald ich heimkomme. Jakmile přijedu domů. Werde ich meine Firma vorschlagen. Navrhnu své firmě. Den Vertrag zu annullieren. Aby smlouvu zanulovala. Budeme očekávat vaše zprávy, pane Tonelli. Wir werden Ihre Nachricht erwarten. Ja. My taky. Tak vám všem moc děkuju. Ano. Děkuju. A pozdravujte Rudka. Rád odkážem a přijdite se k nám pozrieť. Děkuju. Děkuju. Děkuju moc. Rád. Čau. Děkuji. To víš, Viktore, časy se mění. Já pamatuju, že se s námi o dodávce strojů nechtěli ani bavit. A teď najednou dělají všechno možné, aby se dostali na náš trh. Čo? Biznis je biznis, jako hovorí pán Tonelli. Ten si to rychle spočítal, co kdyby jsme se obrátili na jinou firmu. Tak vám všem ještě jednou moc děkuju. No. A na shledanou. Na shledanou. Na Dík za pomoc. Už dlouho jsem neměl tak nahnáno, jako v těchto posledních dnech. Dobrý den, pane Širák. Všichni vás vítám. Dobrý den. Kdy se tady berete? Co to má znamenat? Vždyť vy máte být na dovolené. Snad jste ji
Nepřerušil. A to víte, máme ve fabrice komplikace, tak jsem musel přijet. Hrozilo nám penále a pak všechno možný i nemožný. Tati, musíš se brzo uzdravit, víš? Potom tě zase pustí domů. No, musíme začít zkoušet. V září máme koncert a potom nás čeká festival. 14 let jsem nevynechal ani jediný. Letos jsem se těšil, že ten 15. nějak důstojně oslavíme. To všechno ještě stihneme. Myslíte? To jsem moc rád, že když se nám ten kvartet zas nějak rozpadá, tak jsem moc rád, že tu bude tak pěkné duo. Bude, tati. Ze dvou melodií vytvořit jednu jedinou, to je ta nejtěžší muzika, ale nejkrásnější. Tak Marcelko, snad už dost, ne? Ještě tyhle ty čtyři formuláře tady. A to chtějí vyhotovit v 6 kopiích. Doufám, že je zajímavé, jaký budeme mít zásoby v roce 2000. Marcelko, vám to po té dovolené strašně sluší. Jak se vám tam líbilo? Líbilo všem. Škoda, že vám to nevyšlo. Já jsem moc rád, že mě to vyšlo tak, jak to vyšlo. Mohlo to dopadnout mnohem hůř. Tak co uděláme s tou poštou? Vyřídíme. Znáte už odpor ventilu? Aha, to není problém, to nám změří na technice. A co když nebude vyhovovat? Ale jo, určitě bude mít menší odpor než dosavadní ventil. Už to máme všechno spočítané. Tohle se moc nekoukejte, to jsme lepili z kousků. Nemáme tak velký lis, aby jsme mohli celou půlku skříně vylisovat najednou, víte? Ale kluci v nástrojárně už rotí na formě. A kdy bude ten lis? Ještě v tomhle kvartále. A forma? Už se dokončuje. A jak chcete zkoušet formu bez lisu? Požadovaný tlak nám dá hydraulický lis v nástrojárně. To už máme všechno spočítaný. No? Do 4 měsíců po výstavě by se měla rozjet sériovka. No? Tak vám děkuju. Prosím. A naschledanou. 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 Nezdá se ti nějaký divný? Ale to ještě vyplašený z toho Švýcara. No, jen aby. Vítám vás všechny z dovolené. Počasí nám celkem přálo, takže jste si jistě všichni odpočinuli a načerpali nové síly. A co pak, my jsme si odpočinuli, ale kdy ty si vybereš dovolenou? Asi příští měsíc. No, příští měsíc začíná v Brně výstava. Na kterou letos si nepojedeme. Jak to? Protože nemáme co vystavovat. Jak to, že nemáme? A co ty radiátory pro jednotrubkový topení? Hartmann má přece spoustu výlisků z ty jeho umělý hmoty. Slepený chlepidlem. No, protože ještě není hotová nová forma. Ale já už jsem zaplatil výkladní skříň a stánek. To všechno se dá ještě zrušit. Proč? Přečti regule výstavy. No, jsou stejné jako loni. No, první 3 dny se vystavuje jen pro obchodní zástupce zahraničních firem a našich podniků a potom je prodej. A další podmínka? Vystavované výrobky musí být připraveny do sériové výroby. No a to máme. Nemáme, soudruzi. Máme jenom plány a dobrou vůli. A to na výstavu nestačí. Slyšel jsi to? Co pak? Klidně si dej pov. Jsem právě potkal Křížovou, jak šla ze schůze vedení. Na co? Oni mi se tady zbytečně, úplně zbytečně. Ředitel se totiž rozhodl, že letos vystavovat nebudeme. To chceš říct, že tomu velkému řediteli nestojíme ani za to, aby nám to řekl osobně? Jde jenom o Hartmana s Bydlem, kteří se na tom tolik nadřeli. Ale jde o lidi z konstrukce, z nástrojárny. Proč myslíte, že jsem přijel, pacák? Na kontrolu, jestli máme připravenou sériovou výrobu. A nemáme snad? A nemáme.
To, že se vači odlili několik těles, to ještě neznamená, že máme vyzkoušenou výrobní linku. A obrábění není vůbec vyřešeno. Je to připravené. Na papíře. Linka na papíře, technologie makroplastu na papíře, forma na papíře a čtyřcestní ventil taky. Všechno je, ale jenom na papíře. To je sice pravda, ale party chtějí termíny splnit. A co, když je nesplní? Měl byste jim věřit. Věřit. Já potřebuju mít jistotu. Oni vám věřili v horších dobách. Měli snad nějakou jistotu. Prosím vás, řekněte mi, proč tak na té výstavě trváte? Nevystavovat, to znamená říct všem, že se v Radiáně za poslední rok vůbec nic nezměnilo. A to přece není pravda. Ne, nebudeme už o tom mluvit. Já už mám až pokrk toho věčního riskování. Jak chcete. Mám jenom obavu, abyste jedním rozhodnutím nezboural to, co tu rok pracně budujete. Marcelko, je to pravda, že soudruh ředitel rozhodl, že letos do Brna nepojedem? Je. No, tak vám pěkně děkuju. Počkejte. Neměl byste za soudruhem ředitelem zajít? Jeho rozhodnutí překvapilo všecky, nejenom vás. To jste řekla opravdu moc hezky. Skutečně nás to všechny překvapilo. Tak vy za ním nepůjdete? Ne. Já vás u soudruha ředitele ohlásím. Třeba by to pomohlo. No, myslím, že by to určitě pomohlo. Budu přemýšlet o jednom přísloví. Nechval dne před večerem. To se vždycky na vedení dohadujete tak, že když skončíte, nikdo ničemu nerozumí. Jo, někdy jo. To je hezký. Ty myslíš, že se ředitel bojí? No i kdyby. Má na to právo, ne? Je utáhne jako zvíře. A nebyl toho špitálu, tak si vůbec neodfrknul. Ale my ty radiátory do 3 měsíců skutečně dokážeme odlejvat sériově. A 4-cestný ventil taky. Dobíku, nemá cenu se hádat. Podívej, v jedné věci má ředitel pravdu. Vystavovat se mají výrobky, které mají zajištěnou sériovou výrobu. Máme takový? Tak vidíš. Tak ty teda s jeho rozhodnutím souhlasíš? Samozřejmě. Samozřejmě, že nesouhlasím. Ale není možný ho takhle zbrkle odsuzovat, to ne. Aspoň se mohl tebe nebo mě zeptat na názor, ne? Hele, Josefe, já ti rozumím. Ty si prostě říkáš, k čemu tady strana a odbory vůbec jsou, když ředitel se s námi neradí ani v takovýchhle vážných věcech. A není to tak? Podívej, v některých případech musí ředitel rozhodovat sám. To se nedá nic dělat. Tam, kde je vázaný zákonem nebo směrnicema, za jejich dodržování zodpovídá jenom on. Jenom on sám. A regule výstavy, no co? To je přece taky zákon. Nemyslíš? No, podívej, já nebudu chodit kolem horký kaše. Chci ti jenom říct, že s tou výstavou si teda střelil kozla. A proč myslíš? Pokud se pamatuju, tak Radiana v Brně v poslední době žádnou díru do světa neudělala, spíš naopak. Podívej se, my musíme přijít s dokonalým výrobkem. Já nechci dopadnout jako Draxler, nežli Brno s ostudou, tak to radši nic. Ale ty přece nepatříš k ředitelům, kteří myslí jenom na sebe a na svoji direktorskou sesli, nebo ano? On každý vidí jenom tu pohodlnou židli. Ale to, že mám taky odpovědnost, to už nevidí nikdo. Ale vidí, Viktore, vidí. Samozřejmě, já to vím, že je to tvoje právo rozhodnout. A ty s mým rozhodnutím nesouhlasíš? Ne, nesouhlasím. No a co mi teda radíš?
opatrně riskovat. Ty blázne. Ty myslíš, že Draxler dojel na to, že moc riskoval, ale vůbec ne. Naopak. Právě pro svou opatrnost. Dokud se nebál, tak fabrika jela. To je právě to zvláštní. Někdy čím je člověk opatrnější, tím s nás udělá volovinu. To je asi ta dialektika života. My si teď nemůžeme dovolit žádnou další prohru. Viktore, podívej, největší prohra je ztratit důvěru lidí. Získáváš ji dlouho, strašně dlouho, to víš. Ale ztratit ji můžeš jedna, dvě. Lidi dřou jak mesci, aby výrobky pro výstavu byly připraveny. A ty teď přijdeš a řekneš, nejedeme nikam. No co myslíš? V tu chvíli přece pochopí, že jim zkrátka nevěříš. A to je zlý. To je moc zlý. Protože v té chvíli se mezi váma vytvoří něco, přes co se lze moc těžko dorozumět. My máme přece obrovskou šanci přijít s dokonalým výrobkem. A jestli to uspěcháme, jestli s tím výrobkem vyjedeme dřív, než bude perfektně vyzkoušený, no tak si tu šanci sami zabijem. No jo. Jenomže my, chlapče, máme taky povinnost dávat lidi dohromady. Ne. A ono, víš, to štěstí, takový to opravdový, trvalý, který člověk potřebuje, který celý život hledá, To je radost z dobrý práce. Ale hlavně to, že se můžeš o tu radost podělit s jinýma lidma. To je dobrý. Rozumíš mi? Ahoj, Marcelko. Ahoj. Hele, tohle jsem ti vlastnoručně natrhal. Díky. Já na tebe počkám u vrátnice, jo? No výborně, tebe právě potřebuji. Jak dlouho to trvá do Rousova? No asi 2 hodiny. Tak já si vyřídím jeden telefon a vyrazíme. No nemrač se, je to strašně důležitý. Děkuji, Marcelko. No vidíš, no tak má člověk nějakou radost na světě. Do večera je ještě daleko, ne? Neboj, já tomu šlápnu na krk. Já z ní trošku vytřesu duši. Pa. Ahoj. Ahoj, pa. Já počkám. Promiňte, že jsem vás tak narychlo svolal, ale mám pro vás novinku. Měním své rozhodnutí. V Brně vystavovat budeme. A co budeme vystavovat? Rozjedete výrobu 4cestných ventilů a jednotrubkového topení? No, tak do 3 měsíců. U nás v Obrovně se už zkouší způsob zpracování. Zdá se, že to bude bez problémů. Tak, 2 exponáty už máme. A co ventilátory z makroplastu? No tak, tady je trošku komplikace. Nám totiž včera praskla forma. Odpoledne tu formu odvezete do Rousova, tam jejich konstruktéři přepočítají a v dílnách upraví. Ale chlapci z konstrukce by chtěli sami... To není nedůvěra k našim konstruktérům. Ale v Rousově už 20 let nedělají nic jiného, než formy na umělé hmoty. No a přece mi nechcete říct, že by naše konstruktéři, kteří jsou specializovaní na slévárenský výrobky, tu formu navrhli stejně dobře. To je rozumný. Dodávky jsem dojednal přímo s jejich ředitelem. No a my zůstaneme věrni slevačině. A pochopí to Hartmann s Bydlem? Ale to přece musí pochopit každý. Základem dosahování dobrých výsledků je přece specializace. No a my teď máme ještě jeden úkol. Určit zodpovědného pracovníka pro výstavu v Brně. Já navrhuji inženýra Hartmana. Co, Hartmana?
Myslíte, že to zvládne? Já si myslím, že by to měl dělat tady Šindelář. No, já myslím, podívejte. Zdenek by to zvládnul, to je samozřejmé. A bylo by všechno v pořádku, ale Hartmann se s makroplastem nadřel jak zvíře. A možná, že by bylo správný, aby měl za celou výstavu odpovědnost. Já souhlasím, já podporuji návrh ředitele. No, aspoň taky máme možnost tu Hartmannovu práci ocenit. Ne? Dát příležitost mladým, ne? Takže s Hartmannem souhlasíte, ano? No jistě. Děkuji vám. Tak, už je to definitivně rozhodnutý. Jedeme na výstavu. Dobrý večer. Dobrý večer. Kde jsi byl tak dlouho? Ale s Hartmannem jsme připravovali ty nové radiátory. Kluci vlakovně nám to bezvaně natřeli, budou valit oči v Brně. Jsme spolu pár týdnů a ty máš strašnou radost, že odjedeš na 14 dní do Brna. Ale Boženko, teď já na tu výstavu musím. Nejdřív jsme měli doma jednoho takového, bez kterého by to fabrika nevydržela ani chvíli. Teď už máme dva. Když je ti Hartmann milejší než já, tak se k němu můžeš klidně odstěhovat. Ale Boženko, Láďa za to nemůže, ředitel to tak rozhodl, viď? Ale on je radostí celý bez tebe! Co se děje? Stejný fanfaron jako ty. Fabrika, potom zase fabrika a když náhodou zbyde čas, tak třeba i rodina. My tam nejdeme za zábavou, někdo tu výstavu připravit musí, ne? Co? To snad každý ví, ne? To jí to nemůže říct. Ty trdlo trošku... No trochu takticky. Jak takticky? Ještě ho naváděj. Koukej za ní. Koukej za ní. Ať nejdeš na výstavu jak na funus. No, tak na co čekáš? Já se mám jít omluvit? Budeď. A proč? Ale prosím tě, tak nemudruj a jdi. Tatínek ti to potom vysvětlí. No. On je totiž rozenej taktik. No, nazdar, čeviče, tady to vypadá. To, že tu nejechali takový... Nic! Doufám, že energicky zasáhnete, soudruh generální řediteli přes brněnský výstaviště. Samozřejmě, že energicky zasáhnu a ty energicky sežeň, Koště, ať to tady můžeme zamést. Koště, prosím. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den, to seš ty. Ty jsi mě poznal. No jistě, Julinko. Já tě srdečně vítám v naší expozici. Ty jsi povýšil, ty to tu vedeš. Ten náš nový generální ředitel. Trošku. No. Prima, tak se nebudeme zdržovat, jaký heslo dáme do výlohy. Ajeje, zase. Už to zase začíná. Každý pořádný podnik má své. Já vím, já vím. Ale ty, jak tě znám, tak jsi se staral o jiný věci a na tohle se vykašlal, že jo? Láďo, co kdybychom to zkusili no. Bez hesla? Podívej, ať za nás mluví výrobky. Ne? No konečně, člověče, kde jsi byl? No prostě nevyskakuj, já mám za sebou 6 hodin jízdy. Hlavně mi řekni, kam máme složit ty radiátory. Marošku, nerozčiňuj se. Ne, Lubošik tam má ještě plnou fůru, tak co s tím? Já ti rozumím, to všecko zařídí tady náměstek pro obchodní záležitosti a briskně. No, ale pojď, my se musíme ještě jednou... Čejdete, čejde, čejde. Kde stojíte, dáme? Julinko, jsem rád, že tě vidím. Podívej, já bych o tebe něco potřeboval. Já bych ti ráno ukázal všechny výrobky, co máme. A potřeboval bych, abys nám udělala senzační výlohu. Máte senzační výrobky? No samozřejmě. Taky jsme nějaký podnik, holčičko. Kolik ráno mám přijít? No co nejdřív. Podívej, já potřebuji, abys udělala takovou výlohu, aby se sem hrnuli všichni lidi, co jsou na výstavišti, rozumíš? Všichni. No jistě. A nesmíš se tomu. To je vážná věc. Thank you.
přátelé, přátelé, klidněte se, takový krásný počasí, přece si ho nebudeme kazit. Tak to řekni řediteli. Hlejte, jestli tady stojíme zbytečně, tak nám to řekněte rovnou. Ale nebojte se, zboží máme dost, na všechny se dostane, chce to trpělivost. No dobře, dobře, podívejte se, u nás se od loňska mnohé změnilo. No jenom aby. Pardon. Dobrý den. Dobrý den. Národní podnik Hradiana Kružany, soudruhu ministře, prosím. Tak tohle je ředitel Hradiany, inženýr Hájek, soudruhu ministře. Podnik splnil inovační program jako první ze slévarinských podniků. Začal používat umělou hmotu, takže oni šetří ročně asi tak 11% litiny. Přitom rozšířili ohromně odbyt, hlavně pro export. No to je znamenité. Ano, prosím, podívej se, soudruhu ministře. Tělesa pro jednotrubkové topení. Ano. Konečně někdo začal. Není to model, soudruhu ředitele? Ne. Do 3 měsíců rozjedeme nultou sérii. No jen aby si toho všimli projektanti a brzy to začali užívat. Ti mají o topení velký zájem. A jak ty jsi spokojen, soudruhu tajemníku? No, já myslím, že ta výloha svědčí o velké práci dnešní Radiany. Je to zasloužený úspěch. Skutečně taky. No tak. Děkuji. Věříte, soudruhu, dík za dobrou práci všem vašim zaměstnancům. Budeme pokračovat, soudruhu ministře, prosím. No vidíte, ani to moc dlouho netrvalo. Kde pak je ten pán, co tady měl nejvíc řečí? Jo, tak ten nevydržel. Nervy. Jo, smůla. Prosím, račte dál, jste srdečně vítání. Prosím, prosím. Olgo, pardon, Olgo, prosím tě, Olgo, co ty tady děláš? Já jsem na výstavě. A proč si nic neřekl, abych ti se na nějaký nocleh? Já už nocleh mám. A kde? U koho? U jednoho pána, co mě sem pozval. U jednoho pána, jo? Co tě sem pozval? Kdo? No, co tě tak zajímá? No to mě teda zajímá, to mě teda náhodou moc zajímá. U toho. No u koho, u koho? Táty. Ty. Oli, prosím tě, kdybych tě sehnal, tak za hodinu. Na výstavě. Nakupuju. Ty nedáš pokoj. Soudruh minister se na tebe velice rozčilil. Všiml si, že v pavilonu C vystavují dřevaři stejný bytový jádro, jako máš ty, jenomže je mnohem vybavenější a mnohem levnější. A to ještě neviděl, že Draxlerovo družstvo vystavuje stejný ventilátor jako ty za 270 korun a ty ho prodáváš za 400. To mi Draxler dělá schválně, chce mě prostě zničit. Ne, ty se zničíš sám. Ale zvyšují se náklady na výrobu. Ale prosím tě, stavebníkům je to jedno, to je tvoje záležitost. Ale ministr aspoň přece musí uznat, že já jsem zachraňoval situaci s malými ventilátorky do bytových jader, které právě Hájek odmítl vyrábět. Hájek měl pravdu, když tvrdil, že je to výroba pro družstvo, ale ty musíš vyrábět bez předražování a bez spekulace. Já jsem ti to říkal před rokem, říkám ti to znovu a říkám ti to naposled. Tak tohle jsou objednávky jenom za dnešní den, soudruhu řediteli. Jen abyste to nezakřikl. No jak to vypadá, tak Hartmanová hmota má ohromné šance k exportu. A neměli bychom ten dnešní úspěšný den trošku zapít? Já jsem slyšel, soudruh ministr říkal, že bychom ten úspěšný den měli zapít. Bydlo! Bydlo! Už je to deset? A to je v organizaci. Ty jeden osmí. Jada. Všecko připravený, všecko zajištěný. Hrozně něco? No já doufám, že nic nerozbilo. Tak vždycky hrozný strach tebe. Já to strašně rád otvíjím. Ano, kamřík předám. Co druhou řediteli? Pro vás. Děkuji. Teda řeknu ti, ale ty se chceš toho inženýrství, protože jako číšník by si se vážně moc neužil. Haló, ano, ano, Viktor. Ano. Cože? A kdy? Tak prosím, prosím. Tak. Děkuji. Samozřejmě. Ano. Samozřejmě. No. A
Prosím, udělá ředitel taky skleničku. Prosím, udělá ředitel. No, tak, na zdraví všech, kteří se na tom úspěchu podíleli. Já jsem moc rád, že jsme se do té bitvy pustili. A všem vám děkuju. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Ať žijou objednávky. No, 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 no. Ať žije naše Marcelínka. Jo, tak hele, tebe kamaráde už nikdy nesvezu, to si pamatuju. Jak to, počkej, no, Panušku, ty jsi jenom udělal. Já jsem zvědavý, co řekne takovej velbloud, až uvidí po první makroplast. Co až uvidí? Co pak se stalo? Bolela mi leda. Náš kapelník zemřel. My už jsme na tebe, Milátko, moc čekali. Moc jsme se na tebe těšili. Tak přejeme vám hodně, hodně štěstí, děti. Nic si z toho nedělej, že tě naše maminka vidí jako dítě. Oči má dobrý, ale prostě něco nevidí, co nechce, víš? Asi jako každá ženská. Za to náš tatínek, když vidí, že by mě měl něco pomoct v kuchyni, tak najednou zmizí jako pára. To si musíš, Milátko, líp zařídit než já. No tak na zdraví našich žen. Na zdraví. Je tu hezky. Líbí se ti tu? Všecko se mi tu líbí. Cítím se tu jako doma. To je dobře. Protože tady jsi vážně doma. Co myslíš? Budeme na data prava? Je hodná. Není moc tichá? Bože můj, ty máš zase starosti. O synovo štěstí má matka vždycky starost. Dovede řídit fabriku, tak snad si poradí s jednou ženskou. Jenom, že ty si nikdy neřídil ani fabriku, ani... No, dopak ty a ženský. No, no. Dovala bych se zasmála. No. Nevíš, proč jsme se tady už dávno nesešli? Je to zvláštní, ale já jsem si myslela, že nechceš. No vidíš, já jsem si zase myslel, že nechceš ty. Co jsem si měla myslet? Přišel jsi k nám, zahrál jsi a odešel. No a co jsem já měl dělat, když se kolem tebe pořád točil ten tvůj Rembrandt? Prosím tě, víš dobře, že to byl kamarád. Já už jsem ti to kolikrát chtěl říct, ale... Pak jsem najednou dostal strach a neřekl jsem nakonec vůbec nic. Tak už to chodí, když člověk a chlap má strach, tak nezíská nic, ani ženu, ani štěstí. Asi to tak bude. A proč jsi mi to neřekla ty? Pojď za mnou. Já... Co jsem já měla říkat, když ty jsi pořád mlčel? Ty jsi to nevěděla, že? Že já? Tušila jsem to. Ale nevěděla jsem to tak jistě. A teď už to víš jistě? Nejlepší prostředek proti touze je uskutečnit je. Dobrý den, soudruhu řediteli. Pěkný den, co? Pěkný. Kudláček už
přišel? No jo, auták má nablejškaný, jako na svatbu. Co jste to říkal o té svatbě? Já o svatbě nic, no já už si netroufám. I když vám všichni přejeme hodně štěstí. Jo.